Milí žáci, tohle video pro vás vytvářím jako pomůcku k nácviku stupnice G-mol. Nejdříve si řekneme něco k teorii a protože se mi to dobře podařilo říct v jiném videu, využiju jiného videa pro chvíli. Máme tři molové stupnice, které běžně hráváme. Je to molová stupnice harmonická, molová melodická a molová ajolská. Klavíristi musí umět se orientovat ve všech těchto třech stupnicích. My, houslisti, začneme stupnicí ajolskou, která je ostatně základní molovou stupnicí. Ajolská mol má půl tóny nikoli mezi třetím a čtvrtým a sedmým a osmým stupněm, tak jako durová stupnice, ale mezi druhým a třetím a pátým a šestým stupněm. Tam, kde je půl tón, tam jsou tóny u sebe. Na houslích, na hmatníku, to vypadá tak, že máme prsty u sebe, anebo pokud je to půl tón k prázdné struně, tak ten prst musí být níže na tom hmatníku u malého pražce. Jsem zpět. V G-mol používáme oba dva způsoby. Máme tam tedy prst někde přímo u malého pražce, který se nachází zde. A někde jsou prsty u sebe. G-mol má dvě Bčka, B a S. Tedy snižujeme tam umělé dva tóny. H na B a E na S. Přirozeně máme půl tóny, připomínám, mezi tóny E a F a H a C. Tedy když jsme teď snížili H na tón B, tak už tam nemáme mezi H a C půl tón, protože to je B, C, takže tam je celý tón. A nemáme ani půl tón mezi E a F, protože E jsme snížili na S. Takže se nám opravdu všechno posunulo. Takhle to vypadá na hmatníku, když hrajeme G-mol. Zároveň uslyšíte, jak G-mol zní. Budu tedy hrát G-mol ajolskou. G-mol ajolskou, na rozdíl od melodické, hrajeme ze stupně i se stupně se stejným prstokladem. Takže jakmile se naučíte ten prstoklad, použijete ho nahoru i dolů. V tomhle videu už víc spolu cvičit nebudeme. Můžete si G-mol nacvičit separé a teď si ho se mnou zahrát maximálně s klavírem. Čili nyní půjdeme na klavírní verzi G-molu. Ráda vás doprovodím, pokud si teď vezmete housle do ruky. Thank you.